Takže čau, já jsem Dave a jsem tu dneska s tím trojlitem. Čuzlím. A dneska budeme ochutnávat mexické sladkosti. Takže můžeme na to. Já se toho bojím, on to hníje. On se toho hrozně bojí a je to takový, no, co jsem zkoušela. Na to je humáč. To je humáč. A jako některé věci, jako tu taky. Máme tu mlíko, aby jsme to sambili, něco. Takže Můžeme začít. můžeme začít. Takže čím začneme? Já nevím. Škrter, prostě nevím, že máme nůž. Ok, tak je to, nebude to být úplně mega hnusný. Tak to je humáč. Fuj. Takže tady jsou takhle takový tety a to je vlastně injekce taková. Tady mám ještě žlutou. To je, tady to by mělo být nějaký, To je mango, tady to je mango. tady ten mango a tady to moje je asi nějaký, Nějaký strawberry nebo jest takovýho, Strawberry. nevím, prostě jahoda asi, nejspíš. No tak to byl chudý první, pak vydáš, pokud to jsme tady. Dělej, takhle a... Fuj, to cítím, tak to je humáč, kámo. To si nedám. Není to špatný. Nějaký... Tak to je humáč, to si nedám. Daj, vole. Kam vole to bouchlo, vole? Konečně dobrý. Je to dobrý. Tady, vole, za víčku to. Škrter. Ono je to takový, no. Tady máme žlutý, úplně to samý, akorát žlutý, mango. Já to jsem sam. Já z toho dám víc. To bude mega slaný. A nebo mega sladký. Jako, zatím pálím to moc na ně. Došel? Ne, jako, ne, dožer to, co máš doma. No chutná. Ne. Pičo, to je dobrý. Tady jako čekali jsme od tady toho, že to bude mega hnusný. No, to červený je lepší. No, prostě jo, no, trošku. Takovou oplatku tady máme. Takovou prostě... Vypadá to nějak takhle zhruba. Taková oplatka. Je to tohle, co jsi měl, tak to máš o tom bojím. Takže... Tak, papír. Airline. A v tom je... Tak to není Špatný vůbec. jo, sladký. V tom je nějaká... marcipán, nebo takový. Ne jo, to jde vždycky tak svým. Prostě takový tak, když si necháte objednat, takový ten marcipán. A to jsou taky ty kytičky a takhle, tak to chutná. Takový ten profesionální marcipán, tak to přesně chutná. Ale není to špatný. Takový trošku suší, takže... Je to z Mexika, není to tady kupovaný nikde, je to z Mexika, tady to tady asi nenajdete. Tady máme takový hnus, takový, ale já už jsem to měl, tady to a měla, Prej mu to chutalo. no tak už máme. Celkem to bylo dobré. To prostě to to koučet, já jsem mám dneska máč. Jako myslím, ne. Tak to si děláš prdel. Je to takhle, jo, takhle to je otevřený. Jo. A Počkej, tady to. Kámo, to nemůžu já. Vezmeš takhle. třeba. Čekej, Počkej, ne, to nedělej. Tam si žlutou zatím. No. Chutná to jako? Jedna příchuť pendreků. Bych řekl, možná. To je dost dobrý. Že to je příchuť? Taková marka. Jo. Pendreků trošku. Teď jdem do té červené. To dobrý. Máně jsem čekal, že to bude totální humba. Jo, taky. Kamáček, jo. Fuj.
Ta červená, bude to úplně to samé. A to není moc rozdělení nějak na příchuť, já nevím. Tak, co si dám teď asi? Ty jdeme uhledat i zátka. Ne. Já to mám dole, potom to je malý, ale to asi nebudem, ono to je úplně to samé, ono to je jenom prostě, ne, už to vím, tady to je velký a je to maxipálový a tady to je junior, takže to je pro malý, jakože, asi. Ale nechápu, jak tady to dokážou prostě, tady to normálně žerou malí děti, tady to, normálně v Mexiku, nechápu. Kamera, co to potom chci dát? To fakt nebojím. I tak to nebudem dohrávat. Prostě to dáme do toho pitlíku. Teď to nějak přiskývila. Kámo, vypadá se to dobře. Já to nevidím, jak to vypadá. Tak to je vlastně asi, já nevím, to je prostě chili na to. Takový lepý. 3, 2, 1. To je humáč. Píču. O tom nemůžu žrát. Kam jde dole od rybníka? Kousni si. Je to hodně podobný. Tady tomu nebo tady tomu. Je to všechno do toho prostě, je to červený. Všechno. Pomalu. Chutná to hodně podobně, ale hodně. Nevím. Je to lepší zátka. Tam ale, když si dáš pohodně, takhle potom... Řekl bych, že naše jsou asi lepší. Tak 100% asi. Je mi to. Ta dochuť je hrozná, teda. Tak máme tady čokoláda. Nějaká čokoláda, taková ta, takový ty, jak se prodávají prostě někde a jak je tomu vždycky taková ta malká žilička. To má dobrý prožičky. Tak to je vlastně podobný něco zhruba. Ale jsou to takhle 3 barvy. Bílá, růžová a hnědá. Jako jahodová, bílá čokoláda a čokoláda. Tak, dobrý. A teď to teda otestujeme, jako budeme toho. Normálně voní jako normální, jo. Dobře, celkem. To je normální čokoláda, jak se u nás prodává, jak jsem říkal. To je to sama. Tam se nejde z toho bojím. To kvete, fuj. Tak jo, tak zkusíme nejdřív tu hnědou. Aha. Normální čokoláda. No dobrá. Počkej. Tady tu růžovou. Máš to na kameru. Doukazuje. Dobrý. Jo, no, To je jahodový dobrý. počkej, a teď ta bílá. Je hodně dobrý. Může to celý jít, že taky debil. To mi jde, vole, tak... Bílá mi moc nechutná. Tak, ta jahodová je teda nejlepší. Jahodová černá. Dobrá si. Dobrá. Já to bych někde jenom myslím. Kámo, máš tady něco, máš to od mlíka, tu hubu. Tak to koupím tak 10 litrů. 10 kilo, možná. 10 kilo. Je to celkem dobré. Tak, tu máme Další máme, dvoje lízátka tu máme. ale úplně hrozný, jo, to není Takový kafe, nějaký takový zhruba. kafový. Palantas. Máme tu dvoje. Já tu vlastně troje. Troje a... Jako myslím si, že by to mohlo být asi dobrý. Tam jo. Tak 3, 2,
Karamelka vlastně. A je to celkem dobrý. A tvrdý jak debil. To zátko. No úplně normální karamelka. To bych si nejedl. To necháme. Ale k tomu říkáš úplně nejhutnější věc, co tu je. Víte na to? Úplně největší humáč. No dole. To, hejte si. Hejte. Lízu. Co dej do něčeho. Čekej. Mě to volá, Tak se ho dojíme. No, dobrý. Počkej. Dobrý. To se fuj, to je humáč. Já nevím, proč mi dal to taky to hnusný? On mi dal úplně nějaký upatlaný, tady je taková, nevím, úplně něco. Tam hníje. Fuj, ty to jsou hnučky od toho. Tam myslíš, že něco chytíme? Jaký kousky? Kámo, tak to si nedám. To mi normálně je cukr na tom, nebo já nevím. No, tak to si zvědám, že to vyndáš. Takhle to vypadá. Tam nebylo na grilu tisíce. Kdyby to mohla vystrčet z prdele, nebo já nevím. Je z toho něco kvete. Jak to chutná? To je jako, hej, to je jako tady to. To jsou ty lízátka vlastně. Tady to, úplně to samý. Úplně ten celý humáč. To je slaný. Ne, to je Slaný nebo cukrný? slaný. Já, pojď. To je, že by to museli, že by to museli žrát celý den, jako. Nemyslíš, že ten není nějaká žvíkačka, nebo? Asi ne. To je takový, Ty vole, fuj. sůl, to je vlastně sůl nebo potravka, jak se dává do něco podobného. Něco hodně podobného, akorát trošku jinčí. No. Fakt něco malinko. Nevím, to pak dožerem. Tak to je... Tak nám můžete napsat do popisku, já to pošlu. A tady nějaká úplně, kámo, nějaká nevím co. Nějaká váza. Je to normálně keramický, to je takhle keramická taková vázička. A v tom je vlastně úplně to samé, jako jsou ty lízátka. Kam to nebudu žrát. Okay, tak To do mě nenarveš. to je tolik? Dej si první. Tak takhle to je prostě, takhle se z toho Dej si dělá, jo. první, dělej. Tak si myslím, vydej, jo. To vypadá jako hovno. Takový jablkový. To jsou dobrý, ale... Mě to pálí! Mě to pálí! Ale je to dobrý celkem. Ale... Tak dokud ty... Je to dokud to pálí. Tady hodně jako pálí. Fuj, to je humáč, fuj. No, takže to by asi bylo všechno. My se s vámi loučíme po opravdu dlouhé době. Po hodně dlouhé době. A my bychom chtěli něco říct, že my plánujeme ještě udělat jednu ochutnávku americkou. Natočíme to, pokud vám to bude líbit. Jestli to bude mít aspoň trochu úspěch. Jo. Jestli vám to nebude líbit, tak to nebude točený, jestli to sežerem. Jo. Jo, takže tady to je konec. Víte, že čus. A že čus. Ahoj, ahoj. Kámo, tak opravdu, že tady to bylo nejhnusnější. Jo. Kámo, jsem říkal, že třeba ty lísátka budou... Hej, ale všechno, že to všechno bylo hrozně dobrý. No takový dobrý, no. A že všechno to bylo